A kde je vlastně brácha? Šel pro med do jednoty. A je tu zelený salát. Čerstvé vitamíny i v zimním období. Princi, proč mě budíš? Proč? Protože by si zaspala i s losování Československé státní loterie. Kdo nehraje, nevyhraje. Náčku, já bych chtěl ještě. Ale samozřejmě, vždyť jsem upekla dva plechy. Moučníky z jablek, to je věc. Moučníky z jablek,